My pokračujeme ve světě sinusových průběhů, kde jsme se zbavili diferenciálních rovnic, respektive jakoby jsme se jich zbavili, protože vlastně je to jejich řešení metodou odhadu s tím, že jsme si usnadnili práce se sčítáním a odčítáním sinusových průběhů, takže je transformujeme do komplexních čísel já se podívám, jestli jsme to minule udělali dobře. Když se podívám, tak IUZ je IR1 plus IC. Tady mám mít ještě šipečku. A IR1 plus IC je IR2 plus IL, to je v pořádku. Tady to UZ tam mám pojmenované jako fázor. Připomenu, že jsme si ho vyrobili tak, že jsme vzali amplitudu u m a ten fázor jsme vynásobili tu to im ale tady jsme neměli mít e omega ale měli jsme tam mít phi takže když se tady podíváme tak důvěřuj ale prověřuj a když jsme to tedy vyřešili, čili tady pozor, udělám tady ještě asi, no, máme to s tím text kolorem výše, tak to nevadí. Čili mechanicky odejdeme ze světa času do světa v čase nepromědlivých konstantních komplexních čísel. To UM je konstanta a ta počáteční fáze je konstanta. A Omega nám zůstává jako globální parametr a objeví se, že místo, že U je L krát derivace I, tak je to I krát je omega krát L, kde to je omega, nahrazuje derivaci. A jinak všechno funguje tak, jak to známe, takže když to vyřešíme, tak dostaneme to komplexní číslo, když tady ten celý solv nechám bez středníků, tak nám to vyřeší jednoznačně ty obrazy sinusovek. A když se chceme dostat do časové oblasti, tak to vynásobíme E na J omega T a vezmeme si z toho imaginární část jak tady někteří z průmyslovek nebo někteří, kteří jsou amatéři, upozorňovali, tak tento obvod jde samozřejmě řešit i jednodušeji. My, když si vezmeme, že v tom světě sinusovek na nějakém prsku bude U a poteče jim i, kde uvažujeme, že jsme v tom světě sinusové, který to U se střížkou je komplexní číslo a I se střížkou je komplexní číslo, tak když budeme mít lineární obvod, připomenu, že linearita je hrozně důležitá, protože když na nelineární součástku pustíte sinusovku s jednou frekvencí jako napětí, tak v proudu se objeví rozličné jiné frekvence. Tak pokud ale budete mít lineární obvod, to znamená, že když dvakrát zvětšíte napětí, tak se dvakrát zvětší proud a když napětí je nula, tak je proud nula. A když tam pustíte součet dvou napětí, tak to bude proutroven součtu odezev těch dvou napětí, tak jak jste měli e, kritérium lineárního podprostoru v lineární algebře. Tak ten obvod může být jakkoliv složitý. Naučíte opici pájet, předhodíte přední krabici součástek odporu kondenzátorů cívek ta opice může spájet nějakou strašlivou hruzu. A vy, když si vemete ze dvou míst dva vývody a jinde to nikde nepřipojíte, tak ať uvnitř bude cokoliv, tak v tom světě sinusovek a lineárních obvodů bude platit, že to U je Z krát, nebudu psát na Z střížku, tu střížku budu psát na tabuli, Jenom nad ty obrazy sinusových veličin. To Z je obecně pro danou frekvenci komplexní číslo, ale nemá význam, že by to byl obraz nějaké sinusovky. A tomu Z, jak se dozvíte, vy co ještě nevíte, říkáme imperance. Když například si koupíte reproduktor, a bude na něm napsáno, z je rovno 4 ohmy. Tak kdybyste si vzali ohmetr a měřili, tak co naměříte? Pokud je ten reproduktor v pořádku, není spálený ani zkratovaný, co naměříte? Nenaměříte 4 ohmy. Naměříte méně, protože u toho reproduktoru je úmluva, že ta impedance je, a protože tam nepíšou komplexní číslo, tak když to bude ten reproduktor a bude mít takhle z je 4 ohmy, tak když do něj pustíte u, takhle do něj pustíte, tady bude i a tady bude u, tak to z bude poměr velikosti toho u a i, ale při nějaké smluvené frekvenci, obvykle to bývá 1 kHz. Takže se neděste, že když tam máte 4 ohmy a naměříte nějakou jinou hodnotu, že by reproduktor musel být špatný. Nebudu to tady odvozovat, asi to bude dělat kolega pokorný u vás v příštím semestru v obvodech, koho by to zajímalo, tak to máte v těch mých skriptech z těch číslicových a analogových obvodů. Pro nás je podstatné, že jelikož to ta rovnice je formálně shodná s U, je R krát I, a když jsme si odvozovali paralelní a sériové řazení odporů, tak jsme potřebovali takovouhle rovnici plus zákon zachování proudů v uzlech, a že napětí od A do B se počítá jako U krát UB, tak formálně ty vztahy jsou úplně stejné, jestli tam píšeme R nebo tam píšeme Z. To nepozná, ani ten program to nepozná, to je jenom v naší hlavě, jestli myslíme tím, tou konstantou úměrnosti mezi napětím a proudem, číslo reálné nebo číslo komplexní. A z toho plyne že pravidla pro řazení těchto takzvaných impedancí budou úplně stejná jako pravidla pro řazení odporu. Takže tak, jak jsme se naučili, a někteří z vás to už i prokázali včerejším testu, jsme se naučili řadit paralelně a sériově, tak my to můžeme použít i tady. Takže třeba pokud nás bude zajímat U1, tak si můžeme tohle označit jako Z1 a tohle si označit jako Z2. A z těch vztahů, co jsme měli odvozeno, tak máme, že UR je R krát IR. Z toho plyne že kdybychom si říkali impedanci rezistoru, tak je to přímo R. UL je J omega L krát I L, jak jsme měli minule, a z toho plyne, že ZL je J omega L. A na kondenzátoru, tam jsme to měli v tom tvaru, že je omega C krát UC je IC a my si to převedeme do tvaru, že UC je jedna lomeno je omega C krát IC a protože vždycky ta konstanta úměrnosti mezi proudem a napětím je ta příslušná impedance, tak z toho máme, že to ZC je 1 lomeno je omega C. A když jsme si takhle zavedli impedance, tak s nimi můžeme pracovat, a ať si je zapojíme jakkoliv, tak tam, kde jsme uměli, když jsme měli zapojené sériově paralelně rezistory, tak tam, kde to šlo udělat pomocí PAR a SER, tak stejně tak to můžeme dělat když tam budou R, L a C. Takže když si to tady udělám, že tedy Z1, ach, česká klávesnice, budíš prokletá, takže Z1 je paralelně a je to paralelně R1, a jedna lomeno i omega krát c. A vidíme, vyjde prosté komplexní číslo, protože máme zadané hodnoty součástek i hodnoty omega. A když si udělám má zlatá lenost, nedej se přemoc copy paste z2, tak to je paralelně f2 a tady bude i krát omega krát l a opět vyjde nějaké komplexní číslo. A když si vzpomeneme, tak když jsem ukazoval, že z pravidel pro metodu uzlových napětí vyplynou pravidla pro sériové a paralelní řazení, tak jsme přitom ještě dostali, když tady bylo U1, tady bylo U2, tady bylo R1 a tady bylo R2, tak jsme z toho dostali jednak, že z hlediska tohoto zdroje se to jeví, jako kdyby tady bylo R rovno R1 plus R2. A také jsme z toho dostali, že U2 za předpokladu, že tady I je 0 ampér, takže U2 je U1 krát R2 lomeno R1 plus R2. V tom odvození, které jsme měli, zase Wolfram nepoznal, jestli tam jsou písmenka Z nebo písmenka R. Takže samozřejmě, když budu mít situaci, jako mám tady, že tady hlenc je Z a tady bude Z1 a tady bude Z2, tak nám tady pro to napětí na výstupu, které tedy tady máme, bohužel označeno U1 v tom původním obvodu, tak nám platí úplně stejný vzoreček, jenom místo R bude všude Z. Takže tady to U1, Což je tamhle to U2? Hold je to trošku matení, ale jste studenti prestižního EEM, nejstarší univerzity a tak dále, tak vám to jistě nevadí. Tak to bude UZ krát Z2 lomeno Z1 plus Z2. Takže když si tady napíšu U1, udělám si ho tady s velkým, aby ho odlišil, Tady hlenc od toho, bo u jedna dělič si to označím. Tak to bude. A naše UZ se jmenuje úz Fázor. A bude tam krát z2 lomeno z1 plus z2. A když se podíváme, tak když si tady pod to udělám u jedna lomeno tečka sol, tak vidíme, že to funguje a to, co jsme předtím dostali řešením soustavy rovnic, tak jsme nyní dostali jenom obyčejným dělením komplexních čísel. Podobně, Tady můžeme si ten proud I, Z napočítat z toho, že když udělám IUZ a zase si to pojmenuju dělič, tak tady to bude U... Z, fázor, děleno, a budu hrozný, nebudu sčítat, napíšu tady didakticky sériově Z1, Z2. A když si tady pod to naudělám to I, U, Z, jmenovalo se mi tak, ano, zase lomeno, tečka, sol, tak vidíme, že to vyšlo stejně. Nic takového bychom pro obecné časové průběhy udělat nemohli. Protože nemám žádný vzorec, jak pro obecný průběh dát dohromady cívku s kondenzátorem nebo cívku s odporem. Tam prostě nám ta diferenciální rovnice zůstane, byť až budete mít Laplasovou transformaci, tak jde udělat podobnou transformaci, která funguje nejenom pro sinusovky, ale i pro obecnější průběhy, ale zase za to zaplatíte podstatně obtížnějšími vztahy, jak dojít tam a zpátky. Jelikož sinusovky jsou to, co v silnopravdu chceme, chtěli bychom, aby průběhy byly co nejvíce sinusové, respektive spíš se snažíme nás, náš svět mít rozdělený na svět, kde jsou dokonalé sinusovky a svět, kde jsou dokonalé stejnosměrné průběhy, konstantní proudy a konstantní napětí. Tam, kde jsou mezi tím nějaké přechodné děje, tak musíme řešit diferenciální rovnice ale tam, kde ne, tak si takto pěkně můžeme pomoci komplexními čísly, když jsou to sinusovky. Tak, čili všechno, co platí pro řazení rezistorů a tak dále, tak nám platí i pro ty impedance, kde impedance je konstanta úměrnosti mezi proudem a napětím, když máme objekt, ve kterém je li libovolné množství lineárních součástek, jakkoliv spojených, jenom nemá žádný další vývod. Může to být ta koule postavená z různých součástek, a ať si na kterémkoliv dvou místech vytáhnete dva dráty, tak můžete mezi nimi určit, impedanci a platí nám to v tomto tvaru. Tak. Takže my jsme zaplatili ztrátou obecnosti. Nepouštíme do toho obdélníky, nepouštíme do toho trojuhelníky, nepouštíme do toho výstup zvukové karty, kde hraje naše oblíbená oblíbená hudba a získali jsme možnost řešit místo diferenciálních rovnic, rovnice algebraické v komplexních číslech. Ale my jsme získali ještě víc. Já si tady skopíruji tenhle ten předchozí příklad, respektive musí to takhle a přidám si k tomu tohle a teď udělám to že si smažu všechny tyhle definice konkrétních hodnot. 0 plus 1, pořád mi to nechce pořádně zjednodušit. Tady si dám si, co? Vymazal. Ale tak to je zase Wolframu. On mi to nechce zjednodušit, protože tím, že jsem tam dal n, když jsem chtěl, aby to běželo numericky, tak když udělám n a pošlu si ho na imaginární jednotku, tak já dostanu, že mi to převede, to, co je imaginární jednotka, že to bude reálná nula, což je aproximace, plus jeden krát, čili je reálná jednička krát imaginární jednotka. A Protože Wolfram neví, jestli jsem, nevím, astrofyzik, pro kterého 10 na minus 21 sekundy je už strašně dlouhá doba vzhledem k těm počátkům velkého třesku, anebo jestli jsem geolog, kde se mi kontinent pohne o centimetr za rok, nebo něco takového, tak mi to nechává v tomto tvaru. Když byste chtěli, dělat z přibližných nul čisté nuly, což se občas hodí. Prosím vás, můžu někoho pověst, poprosit, jestli by zavřel ty okna? Na mě tady dolů jde zima, nebo aspoň n méně jedna. Děkuju. Tak když na to udělám příkaz čop, tak tady mi to neudělal. 10 na minus dvacátou první plus jedna. Tak teď mi to udělal takovýmhle šíleným způsobem. Každopádně čop. Tak tady aproximuje reálná čísla ve výrazu, která jsou blízká nule přesnými nulami, jo? protože často vám vyjde z numeriky něco takového. A tady je vidět, že tohle je jenom výsledek nepřesnosti počítání, obvykle. Jde také tomu ČOP říct druhý parametr, který říká, co už se považuje blízké nule. Takže když chcete zbavovat přibližných nul automaticky, tak na to máte příkaz ČOP. Já jsem tady ty přibližné nuly svévolně vyrobil, že jsem tady si dal do toho paralelního a sériového, ať mi to dá numericky, což se mi hodilo, když, což se mi hodilo, když jsem chtěl, aby rychle běžely numerické výpočty, ale nechtěl mi to zjednodušit, protože tam pořád zůstávaly ty ošklivé malinkaté nuly. Tak. Vy jste mohli získat a asi jste to dělali analytická řešení diferenciálních rovnic, když jste v drnu počítali. Asi jste udělali nějakou rovnici druhého řádu. Možná, když vám sdělili, že jeden z kořenů charakteristické rovnice, jste udělali rovnici třetího řádu. Ale dál jste typu nešli. A vzorce, které byste dostali, by byly stejně obludné, takže chování těch průběhů člověk stejně z těch vzorců nevidí. Tady v tom světě sinusovek můžeme hezky vidět nějaké vlastnosti přímo z toho vzorce, protože my jsme tady, když jsem udělal ty výpočty, tak tím, že tady mám obyčejné dělení komplexních čísel, anebo tady bych měl řešení soustavy lineárních rovnic, tak to všechno je možné udělat analyticky, protože jestli děláte třeba gausovou eliminaci a máte tam konkrétní čísla, nebo to děláte, že tam budete mít písmenka, která byla v té matici a na pravé straně, tak ten postup je úplně stejný. Takže my tady můžeme získat ten vzorec i jako skutečně jako vzorec tak třeba teď se podíváme, co takový vzorec může elektrikáři říkat. Tak, když budu zmenšovat a zmenšovat frekvenci, k čemu se bude blížit tohleto výstupní napětí? Tady nechám pořád stejný nenulový vstup, a budu frekvenci zmenšovat a zmenšovat. Nula, výborně. Tak to by mělo fungovat i tady, že jo? Když udělám lomeno tečka omega dej nulu, tak vidíme, že dostanu nulu. Je to proto pro neprůmyslováky, abychom vás už trošku zase očkovali, co vás čeká že když se podíváme, tak když omega jde k nule, tak impedance té cívky jde k nule a tedy napětí je nula krát proud, Takže z toho plyne, že se nám chová, že se nám chová cívka pro stejnosměrný proud jako zkrat, tedy ideální cívka. Zároveň z toho vzorce můžeme i vidět. Zároveň můžeme vidět, jak se ten obvod bude chovat, když frekvence bude k nekonečnu. A zase průmyslovák by to taky viděl. Proč? Protože tady máme kondenzátor a impedance kondenzátoru je 1 lomeno je omega c. Takže když omega půjde k nekonečnu, tak to z půjde k nule, protože tady bude nekonečno. A zase napětí bude 0 krát proud. Takže v nekonečnu se to chová, jakože tento kondenzátor zkratujete a v nule se to chová v omega, jakože tuhle tu cívku zkratujete. A samozřejmě vidět něco v racionální lomené funkci v podstatě jde a vás pak budou učit nějaké přibližné metody, jak to vidět. My se teď naučíme, jak to vidět. Přesněji. Že musí vyjít racionální lomená funkce plyne z toho, že v lineárním obvodě musí být soustava lineárních rovnic a měli jste řešení lineární rovnic pomocí determinantů, že jo? Měli jste, že jo? No a v tu chvíli je vidět, že to bude podíl, jo? protože ten jeden determinant bude nějaký polynom, ten druhý determinant bude nějaký polynom a polynom děleno polynom je racionální lomená funkce. A racionální lomená funkce je myšlenkově poměrně dobře uchopitelná. Takže my sice neumíme neplatí to pro nic jiného, než pro sinusové průběhy. Ale jelikož tam máme obecné omega, tak tam má a obecný úzet fázor, tak to umíme pro všechny sinusovky, ať jsou jakkoliv rychlé, jakkoliv velké, jakkoliv posunuté. A máme jeden vzoreček pro všechny sinusovky a pro všechny možné hodnoty součástek, které tam dáme. Takže jsme zaplatili tím, že jsou to jenom sinusovky, ale zase máme vzoreček, nad kterým jde přemýšlet. Tak, teď si ukážeme další věc. Když jsem měl tohle, já si vemu ještě. A teď to udělám tak, Že ještě si zavedu takzvaný přenos. Podívejte, tady ten výsledek na výstupu jde rozdělit na vliv dvou věcí. Na vliv toho, co do toho pustím a vliv toho, co s tím udělá ten obvod. A když budete mít v sinusovkách jakýkoliv obvod, tamhle mám hadr, A jakýmkoliv obvodem, myslím zase jakýkoliv, střížka, tak za střížku bod nebude. Zatím jenom nějaký zlomek. A tohle si zase můžete představit, že jste té opici dali ty součástky a jenom teďka si z toho nevytáhla jenom dva dráty, ale vytáhla si z toho dvě dvojice drátů. A Dva dráty chápete jako vstup a dva dráty chápete jako výstup, takže ať tady bude celkem cokoliv, když to bude z lineárních součástek, tak bude platit, že na výstupu bude vstup krát Nějaké pro konkrétní hodnoty součástek a konkrétní frekvenci to bude krát nějaké komplexní číslo. Takže, když tohle bude platit vždycky, jak byste to dokazovali? Měli jste lagu, nebo algu jste měli, lagusta, prostě měli jste lineární algebru. Tak zase, kdybyste to psali jako tu soustavu rovnic, tak když budete tohle brát jako neznámou a tohle byste měli na pravé straně, tak z linearity toho výsledku vám vyplyne, že tohle to platit musí. Takže tady je, že to násobím tím vstupem, ale ta vlastní informace, co dělá ten lineární systém, je to, co tady mám označený jako to P. Když se tomu česky říkalo přenos, protože anglicky to je transfer function, tak se tomu dneska zase říká přenosová funkce, jak se to mění. Mně je to úplně jedno a kolegům, co je císařovo císaři, kdo po vás bude chtít přenosová funkce, tak mu říkejte přenosová funkce kdo chce přenos, tak mu říkejte přenos. Já ho tady samozřejmě můžu dostat buď jako Wolframácky U1 dělič lomeno UZ fázor, nebo bych mohl čistě stejně tady za ten UZ fázor dosadit jedničku. Vidíme, že tady nám to zmizelo. Tak. A já teď udělám to. že představím si situaci, že jsem zadal hodnoty součástek a nezadal jsem hodnotu omega. To udělám tady tak, že si skopíruju. skopíruju to tady votucem. Zkusím ještě na to, jestli nějaké Simplify s tím něco udělá, něco s tím udělá. A toto mi říká poměr výstupku-vstup, když jsem dal nějaké součástky. A když se na to podíváme, tak když udělám u out absolutní hodnotu, lomeno u in absolutní hodnotu, tak to vlastně dělám absolutní hodnotu obou stran této rovnice. A když použiju, že absolutní hodnota součinu je součin absolutních hodnot, tak to je absolutní hodnota P. Takže absolutní hodnota toho přenosu nám řekne, kolikrát větší bychom naměřili nebo menší napětí na vstupu než na výstupu. Protože když máte obyčejný voltmetr, a zapojíte ho, že tam dáte, zmáčknete střídavý, tak normální voltmetr vám žádnou fázi neukazuje, protože taky má jenom vstupy dva dráty a kdyby měl ukazovat fázi, tak by musel mít buď v sobě nějaké absolutní hodinky, nebo musím, by si musel třeba z GPS systému brát absolutní čas. Takže často nás nejvíc zajímá právě ta absolutní hodnota přenosu a to nám říká, jak se změní velikost té vstupní a výstupní sinusovky, když to projde, když to projde tím systémem. Když bych si to přepsal, tak když bych si vzal, že to u out bude absolutní u out, krát e na j fi out. A tady bych si napsal, že u in je absolutní u out, u in, krát e na je fi. In, tak když bych udělal arg, toho u out ku u in, tak z toho dostanu, že to bude phi. Phi. Out minus phi in. Takže argument toho poměru, a ten poměr je to P, mi říká, o kolik se úhlově posune sinusovka výstupní vůči vstupní a absolutní hodnota nám říká, jak se změní velikosti. No a nevím, jak vy, já v tomhle podílu dvou komplexních dvou komplexních funkcí reálné proměné nic nevidím, tak si z toho uděláme nějaké grafy. Ten přenos je samozřejmě bezrozměrný, protože to je poměr v tomto případě dvou napětí. A dostaneme... A dostaneme něco, co nám neříká téměř nic. Kdybych tady nechal 10 na čtvrtou, tak trochu něco vidíme zrovna pro tento náš obvod, což je škoda. A protože jsem udělal zrovna takový obvod s takovými hodnotami, kde na něm nemůžu nic pěkného demonstrovat, a já to demonstrovat chci, Zároveň si na tom procvičíme použití funkcí par a ser. Když to nebudou jenom rezistory, tak vám tady něco předvedu. Uděláme si, dejme tomu. Proč kreslím ke každý cívce do série odpor? Tak, protože to je jedna vlastnost, které se prakticky nikdy neumím zbavit, pokud nepracuji s nějakými supervodivými situacemi a přestože se o tom mluví, mluví, tak když já byl ve vašem věku, tak se říkalo, že jaderná fůze bude komerčně za 50 let, a dneska vám řeknu asi podobné číslo. Když to budou realisti, tak s tou je to podobně v nějakém průmyslovém měřítku, abychom měli supravodivost. Takže, abych to měl aspoň trochu reálné, tak k cívce dávám do série odpor. Tak, Z1, to bude sériově, že jo? A bude to r1 místo cívky. Píšeme ve světě sinus vždycky i krát omega a mám tam l1 a pak tam mám 1 lomeno i omega a c1. z2 bude par a ser r a r2 a i omega krát l2 a to je paralelně z 1 lomeno i krát omega krát c1. A má být opět vy? Tak teď už jo. Teď už jste si ho vysloužil, tak mě pošlete mail. Ono to stejně asi nebudete potřebovat, že jo. Takže. A. Z je Z2. tak moc se mu to zjednodušovat nechce, tak ho k tomu ani nebudu nutit. A teď si tam dám třeba R1 je 1, R2 je 1 a nepustíme, budem tam pouštět něco, tak uvidíme, dáme si třeba L1 je 10 na minus třetí. C1 je 10 na minus šestou. L2 je 10 na minus šestou. A C2 je 10 na minus devátou. Zkontroluju si, jestli když dám přenos, že mi tam zbyla jenom omega, což je dobře. A zkusím udělat znova ten graf, co jsem tam měl. Samozřejmě si tam můžete hodit jakýkoliv jiný čísla. Já jen zkouším improvizovat, aby to vyšlo pěkně. Tak, a vidíme, co. A vidíme, že toho moc nevidíme, že se z toho špatně odčítá. Podamadí mi někdo, co mám udělat místo obyčejného plotu. Parametrik ne, parametrik je jenom, když mám nějaký parametr a popisuju separé xovou souřadnici jako funkci parametru a y. Ale co používáme, když máme nějaký velký rozsahy? Výborně, uděláme si logaritmický měřítko a uděláme si ho na obou osách. A najednou vidíme, že ty informace máme mnohem, mnohem víc a můžeme z toho grafu použitelně, použitelně odčítat. Speciálně prakticky vždycky, když nám něco závisí na frekvencích, tak používáme logaritmické měřítko. Konec konců, kdo jste hráli na klavír, tak e, o jednu oktávu výše znamená dvakrát větší frekvence, čili to, co my uchem vnímáme lineárně, tak to je ve skutečnosti ve frekvencích dvojnásobek frekvence a obvyklé frekvenční závislosti děláme tak, že to minimálně to měřítko na vodorovné ose, že je, že je logaritmické. U těch věcí akustických děláme i to měřítko na té svislé ose logaritmické, protože ucho je opět také přibližně logaritmické. Oko ostatně taky, což můžete zjistit, že když vejdete do místnosti, budete tam mít, teď řekněme něco možná už zakázaného, dvě 75W klasické žárovky. Takže když rozsvítíte tu žárovku jednu, a nebylo tam nic, tak najednou toho světla je hodně. A když rozsvítíte tu žárovku ještě druhou, tak už toho světla moc nepřibyde, protože to vnímání oka je taky logaritmické. A venku tečka bude možná, typoval bych, tak minimálně stokrát větší osvětlenost v luxech, než je tečka tady. Ale my to tak nevnímáme, protože i to vnímání oka je přizpůsobeno. Logaritmickou škálou. Co jsem to otevřel? Kreslení. Takovéto frekvenční závislosti se vyskytují všude, všude možně, a až budete mít obvody, tak tam budete mít obvod, z toho si budete muset udělat ručně ten výraz s komplexními čísly a pak přibližně kreslit nějaké asymptoty. Takže když si budete chtít zkontrolovat to, co vám těmi metodami bodého zhruba starými asi 100 let vyjde obtížně na papíře, tak pak si to můžete zkontrolovat tímhle log-log plotem, jestli to má stejný, stejný tvar v silnoproudu, abych snad to přiblížil něčemu zajímavému, tak tam často to exponenciální rozložení tak moc nepoužíváme, protože když se kontroluje třeba zkreslení, že to není čistě sinusové, tak se bere třeba jenom prvních 50 do 50 násobků frekvence, takže ty rozsahy nejsou tak veliké, ale používá se to třeba k diagnostice třeba velkých strojů, hlavně transformátorů, kde máte veliký trafo, který stálo klidně stovky milionů, nebo i víc, když to bude na úrovni 400 kV. A vy byste chtěli nějak nedestruktivně zjistit, jestli není uvnitř takzvaně načatý, jo? protože i u těch elektrických strojů je to, že třeba přijde jeden zkrát, ale to ještě vydrží, přijde další zkrát a tak dále, ale vevnitř při tom zkratu, asi jste ve fyzice měli síly působící na vodiče, když máte dva vodiče, které protékané proudem, náboje jsou hetero, tam se přitahuje plus a minus, proudy jsou homo, tam se přitahují stejným směrem, ale podstatně je, že je tam u obojího součin. U elektrického pole je Q1, Q2, když to u proudu je I1, I2. Takže když vám stoupne při zkratu ten proud stokrát, tak ta síla mezi vodiči stoupne desetisíckrát. A ty síly při těch zkratech mohou být velké a vevnitř vám třeba posunou jeden kus vynutí proti druhému. A vy byste chtěli zjistit, jestli se něco takového nestalo. No ale kdybyste se do toho chtěli koukat, tak tam jsou spousty tun voleje. To třeba, když si představíte, že je škatule třeba 4 metry, na 3 metry, na 2 metry, tak když to vynásobíte, tak těch tun voleje je tam spousta. Ale když se změní geometrie, tak se mění indukčnosti a kapacity. Takže když si představíte, že uvnitř to trafo je z hlediska nějakých svorek, nějaký obvod a tam se něco změní, tak když bych změnil kapacitu, tak tady změním průběhy těhletě, průběh letý křivky. Jsem to měl psát jako funkci, ale konec konců můžu. Tady to C2 zruším. Asi to Vezmu si to, abych to pomršil až na druhé straně. Tady to C2 si zruším. A tady to udělám takhle, takhle, a ne, udělám to dokonce takhle. Tady si udělám lomeno tečka. A dám tady C2, dej 10 na minus devátou. Kontrol C a kontrol V a C2, dej třeba 3x10 na minus devátou. A tady Hlenc místo plot style black to nechám automaticky, ale aby poznal, že to je, že to je dvou funkcí a automaticky mi to obarvil, tak si sem přidám evaluate. Takže tady třeba vidíte, že když by se změnila ta kapacita C2, tak se mi změní průběh těch křivek. Je to jenom porovnávací, ale když někam dáte to velký trafo a na začátku předpokládáte, že od výrobce je v nějakém stavu, tak vy můžete na něj pustit a třeba je to od 10 Hz do 10 MHz nebo veš a naměříte spíš velikost imperance mezi těmi dvěma svorkami, ale to je celkem jedno. Uložíte si to do paměti, a pak, když děláte revizi toho trafa, tak ho nevotvíráte, ale zase ho takhle, my tomu říkáme lidově, prokvičíte rozmítanou frekvencí. A pokud tam nějaká odchylka je, tak to ještě neznamená, že je všechno v pořádku. A pokud tam není, tak to neznamená, že je všechno v pořádku. Mohlo být něco, co se neprojevilo. Ale pokud tam nějaká odchylka je, tak to začíná být podezřelé, že tam vevnitř v tom velkém stroji došlo k nějaký. Změně. A je otázka, jestli rovnou ho neposlat na nějakou větší revizi než čekat až schoří, a už nepomůže nějaká oprava, ale bude to znamenat nový stroj za nějakých zase 100 milionů. Takže tyhle ty věci jsou docela užitečné. Samozřejmě můžete si nechat dělat nejenom. nejenom abs ale kdybyste si dali arg já jsem teď zrušil to log log tak u toho argu nemůžete mít dvoj měřítko protože posun argument je i záporný a sice můžete jak vás příštím semestru budou trápit v komplexní analýze, že můžete dělat logaritmus záporného čísla, ale tady jsme v té části světa, kdy nemůžete. A teď já teda nevím, jestli je to log lineár plot, Jo, tak jsem se trefil náhodou. Je to log lineár plot, takže tady hlenc vidíte, jak by to měnilo, měnilo fázi. Takže tohle mi udělalo logaritmickou škálu jenom na vodorovné ose a nechalo to lineární, lineární na druhý ose. Kdybyste chtěli zjistit, jaký všechny ploty existují, tak tak použijete hvězdičkovou konvenci. Znáte ji všichni nebo ne? To je ze starších systémů, třeba v DOSu a tak. A když hledáte třeba v Total Commanderu, tak hvězdička znamená cokoliv. Takže když hledáte hvězdička.doc, tak to hledá všechny soubory, které mají příponu doc. Takže to, tohle to mi hledá všechno, kde je obsažen Řetězec, řetězec plot, jo. Takže vidíte, že mě můžete odpustit, že jsem si nepamatoval, jestli je to loklinár nebo lineár lok, protože těch různých typů plotů, který chcete, tak tady vidíte, že máte opravdu docela, docela dost, jo. Ten lineár plot je to, co jsme použili my. Čili, že udělá to lineární na y a logaritmickou na x. A logplot by vám to udělal, že na y vám dá logaritmický a na x ne. Takže cel, ať to tam nemám, tady k tomu připíšu hvězdičková konvence. Docela se to hodí, když znáte kousíček, jak by se něco mohlo jmenovat, tak použijete hvězdičku a dostanete se, dostanete se o něco blíž. Tak. Přestaneme se na chvíli trápit obvody. Něco v rámci nějakého programování a numeriky udělám ještě, když zbyde čas. My máme příští čtvrtek, je čtvrtek, nebo je příští čtvrtek pondělí? Příští čtvrtek je ještě normální, dobře. čili tím, že jsme přešli do světa sinusovek, tak jsme získali nějaké výhody, ale pořád jsme za to platili, že to platilo jenom pro ustálený stav, kde je sinusovka, kterou někdo zapnul kdysi dávno, tedy kdysi dávno ve smyslu, že ty jevy při zapnutí už odezněly a všechno je pěkně sinusové. Můžete to zase brát trošičku jako očkování, proto, co budete mít v komplexní analýze, ale tam to budete mít, pokud se to nezmění takovým způsobem, že pro mě by to bylo těžší chápat, tak já to udělám v nějaké zjednodušené, srozumitelné uživatelské formě. Samozřejmě tam to bude matematicky přesné, takže ne, že bych říkal že já to dělám správně, naopak matematici to dělají správně. Ale my zase nemáme ty problémy, že bychom měli funkce, které jsou nespojité, nebo jdou do nekonečná, nebo něco takového. V naštěstí v silnoproudu nekonečné napětí ani proud vyskytnout nesmějí. Tak, Takže musím velký F. To se mě líbí. Když, jsme měli, když jsem byl dávno, dávno plus pan Perfektu zhruba ve věku a docent Rozecký, dej mu pánbu lehké odpočinutí, šel přednášet diferenciální rovnice, tak řekl něco jako, že to bude stručný nástin úvodu do základů teorie obyčejných diferenciálních, diferenciálních rovnic, takže je to nástin úvodu a tak dále, mohli byste se tím jako profesionální matematici zabývat třeba celý život. Tak. Pamatujete si, jaká byla idea, když jste chtěli najít Taylorův rozvoj nějaké funkce? Nemyslím odvození, ale jak, v čem ten trik tak spočívá? No, vyjádříme jako polynom, ale uděláme to tak, že se k té funkci budeme chovat, jako kdybychom chtěli identifikovat polynom. Jo, když se podíváte, kdybyste měli black box, černý jáščík, což obvykle bývá oranžová koule nebo něco takového, ta černá skříňka v letadle a vevnitř je polynom, jehož vzorec neznáte. A chtěli byste jeho, z vzorec z toho vylákat, z toho polynomu, Ale on vám neřekne, mám koeficient u x na třetí, mám koeficient 5. Ale bude vám jenom odpovídat, jaký jsou hodnoty třeba v nule a jaký jsou hodnoty derivací v nule. Že jo. Takže když tady máte nějaký px a chcete zjistit, co je zač, a vevnitř je třeba napsáno, teda a0 plus a1x plus a2x na druhou plus a3x na třetí. Tak a když byste se ho zeptali, kolik je a0, tak ten polynom vám to zatají. A když mu řeknete, řekni mě svou hodnotu v nule, tak když dosadíte nulu, tak dostanete co? Dostanete a0. Jo, čili p v nule, je to A0. Neřekne vám A1, ale když ho zderivujete, tak dostanete A1 plus 2A2x plus 3A3x na druhou. Takže P s čárkou v nule vám dá A1. Že jo? Když bych chtěl P se dvěma v nule, tak nebudu to dělat, jo? tak z toho dostanete, že to je dvakrát A2 a z toho dostanete, že to A2 je P se dvěma v nule lomeno dvěma. Čili vy byste identifikovali polynom tak, že si necháte dosazovat za hodnoty derivací. A tím úplně přesně identifikujete ten polynom. Jo? A když chcete nahradit funkci polynomem, tak se k té funkci budete chovat úplně stejně. Jo, vy byste ten polynom tady rekonstruovali tak, že si ty koeficienty zjistíte z těch derivací a z toho pak uděláte ten polynom. A když budete nahrazovat funkci polynomem, tak budete jako byste lákali koeficienty toho polynomu z toho polynomu, tak stejně to uděláte s tou funkcí. Jo, a tohle je docela univerzální postup, že umím-li zjistit parametry nějakého modelu a pak chci tím modelem nahrazovat nějaký jiný systém, tak začnu tím, že se k tomu systému budu chovat jako k tomu modelu. Rozumíte? No. Tak já nebudu teď dělat Taylora, ale udělám si výraz. A tady si udělám i od nuly do nějakého n, n si pak zadám. A tady dlen bude. a i krát kosinus i krát dvě pi lomeno t má zlatá lenost a ta se mě teď nevyplatila Kontrol C, a tady ještě bude. Krát T plus a tady bude b tady si dám sinus. Tak. A, a, a. A tady hlen se něco. Tady má být ještě krát T. Ale co se mi to ukliklo? Aha. Já proto nemám rád tady ty sumy, jo. Protože se stalo, že jsem omylem vyjel z té sumy, z toho chlívečku, který, z toho template, co tam je připravený. A vidíte, že mě to vysumovalo přes Ačka, tam to dosadilo, ale za Bčko ne, jo? takže... Proto radši píšu sum, ale aby to bylo pěkně vidět, tak já to tady tlen dám znova i od Nuly do N a teď když jsem si to schoval do clipboardu a dám to sem, tak teď fortne. No. Omlouvám se, asi mě tlapičky neslouží, abych se tam trefil. Pozor na to, speciálně suma je v tomhletom nešťastná, že popojedete nebo někdy vám zůstanou tady vyset ty horní a dolní popisy, kam jde sumační index a posune se vám ta suma. V podstatě vždycky je lepší a jistější napsat integraté, než si brát tady integrál ze šablony. Ta šablona je v tomhle svým způsobem tak trochu v úvozovkách pro prostý lid. Takže tohle to už se neskazí. Jo? Vidíme, ty tam ty členy máme všechny. Minulé pamatujete si, že jsem dělal tu transformaci z obecné periody z, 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 periody T1 na periodu T2, jo? to dvě pílomeno lomeno velký T by bylo omega. A zase je to transformace, aby ty funkce měly periodu velký T, protože sinus a kosinus mají dvě pí. A připomenu, že když jsem měl f t, že má t periodu t1, tak f v parametru T1 lomeno T2 má periodu T2. Dělal jsem tady na to nějaký elementární důkaz. Tak. A teď já mám takovýhle výraz a chtěl bych z toho vylákat nějaký koeficient. Čili to, co jsem tamhle ukazoval, s tou ideou Taylorova rozvoje, že když umím identifikovat polynom a ten jsem identifikoval pomocí derivací, tak teď bych chtěl umět identifikovat koeficienty v takovéhle lineární kombinaci sínů a kosínů. A místo derivací použiju integrál. Zkusíme ho potrápit. Je to logické. Udělal jsem integrál přes délku periody s libovolným začátkem T1. Já tady možná, aby se nám to tam dobře vešlo, dám enko pětku, a abychom viděli zároveň i ten původní výraz, i to, co vyjde. No a integrál po délce periody ze sinusovky musí být nula, že jo? Protože to, co je nahoře, to je i dole, to se odečte. Takže když to zintegruju přes dílku periody, strašně jsem zlenivěl, jako co jsou mobilní telefony, tak si nepamatuju prakticky žádný telefonní čísla. Předtím si to člověk pamatoval milion, tak milion ne, ale třeba třicet. Taky bych to udělal, že bych to. Tady, tady je to snadný zrovna. Ale co mám, Wolfram, tak přiznávám, že jsem zlenivěl. A zase je hrozně blbý, když bych se měl pohybovat v nějakém místě, kde ho nemám. Když nemám doma páječku, protože jsem ji odvez na chatu, tak se cítím nesvůj. A přitom spousta lidí žije a doma vůbec páječku nemá. A když nemám Wolfram, tak se cítím nesvůj, co kdybych si chtěl něco, potřeboval něco spočítat. Takže vidíme, že vylákám ten koeficient A0 tím, že když to zintegruju, tak integrály z všech těchto ostatních členů po délce periody ať začnu, kde začnu, jo? nezáleží na tom, T1 podstatný je, že ta délka toho intervalu je to velké T, tak vyjde T A0, takže z tohoto A0 je 1 lomeno T krát integrál od T1 do T1 plus T a Tady bude, já si místo toho výrazu budu psát FTDT. Tak teď má zlatá lenost. Kdybych chtěl vylákat koeficient B3, tak já to tady vynásobím z didaktických důvodů tady nechám dvojku a tady připíšu tři A vidím, že když jsem vynásobil ten výraz sínem třikrát tohleto, tak se všechny členy ostatní vyrušily a zůstalo tam jenom T krát B3 lomeno dvěma. Když bych chtěl, pát, když bych chtěl třeba druhý, tak vidím, že když tam dám dvojku, tak se zase všechny znulujou a dostanu, dostanu, že B, i je, a tady vyšla teda lomeno dvěma, předtím tam vyšlo jedno, takže tady bude dvě lomeno T, integrál od T1 do T1 plus velký T ze sínu I krát 2 pi lomeno T T krát FT DT. No a jak vylákat členy u kosínů? že jo? Tady si dáme kosínus. On chudák integruje. Integruje. A výjde mu celkem logicky. A já tady napíšu A, I. Matematici by museli tady připsat, že I se nerovná nule, protože tady mají pro A0 jiný vzorec. Já u Wolframu nemusím, protože 0 je obecnější, ta 0 je méně obecný pattern než obecné I. A když si vzpomenete, jak jsme dělali definice funkcí, tak když zavedu A0 a I, tak se to použije správně, že ta 0 bude mít přednost, protože je to konkrétní. Takže tady napíšu, že to je Bi lomeno tečka a přiřaď B a sinus přiřaď kosinus. Nebudu ten vzorec popisovat jinak, ale popíšu ho takhle. także także Tak, tak tady si počíme. Tady. A nula má mít jedna lomeno někdo přišel obot. Tak, co se mi stalo s BI? To vylákat nemůžu, že jo, protože když tady začínám od nuly s tím ičkem, tak tady B0 je násobený sínem nuly. Takže B vůbec nepotřebuju, protože stejně je násobený identicky nulou. Mám tři minuty, tak to už tady jenom sleností svoji vlastní, že si řeknu, že dejme tomu F T bude jedna minus t na druhou a budu chtít, aby t bylo třeba jedna. A když to takhle mám napsaný, tak si vezmu ten výraz, A tady přepíšu to AI z indexu na A. I a tady to BI přepíšu si z indexu na I. Tak, to nebylo limitováno tři minuty tím, že počítám já, ale že tady zrovna příkaz n-integrate je docela nešikovně implementovaný. A ještě já jsem udělal samozřejmě chybu, protože jsem si smazal to n. Takže to integrovat nemůže, ale my to tady máme připraveno na příště, tak ještě zkusím teda, jestli náhodou, když dám n rovná se 5, jestli mi to náhodou nespočítá. No to nevadí. Ony mu některé ty integrály vycházejí kolem nuly a není si jistý, jestli to tak má být nebo nula. Tak, neříkejte, že ho neumlčím, tak si dáme tady ještě plot výraz T od minus 3 do 3. A tady vidíme, že jsme si nahrazovali parabolu. Tady si dám to FT. A dělali jsme to od 0 do 1. Takže od 0 do 1 jsme měli takovýto oblouk. A my jsme si to nahradili tímhletím způsobem. Úplně dokonalé to zatím není. Když bychom dali 15, tak to bude o něco lepší když jich dáme 50, tak si to předtím uložíme, abychom to neschodili. Vidíme tam nějaké zákmity, ale dokázali jsme nahradit funkci, která sinusovkou není, jakým si přiměřeně ohyzným výrazem obsahujícím síny jako síny. Omlouvám se, že jsem přetáhl, jsou-li nějaké dotazy, Pokusím se zodpovědět, jinak vám přeji hezký den a, a mějte se skvěle. Naschle.